lidé tu byli odjakživa zvyklí bojovat. O černé zlato z hlubin země, o ocelové ingoty z vysokých pecí a také o každou píť ledu. Z generace na generaci se tu předává umění, které píše mimořádné příběhy, plodí legendy a skutečné mistry, co dobyli svět. Ve chvilce se může zastavit úplně všechno. Ale nikdy nezastavíš víru a touhu znovu a znovu vstát. Poprat se o úspěch, nevzdat se, zvítězit i čelit jakémukoliv soupeři. Cíl známe a v jeho naplnění věříme. Jsme tým, jsme rodina, jsme Kladno.